Čau lidi, já jsem Daniel Dujsík a dneska tě naučím barhel. Stupid fool, you're forcing me to kill you! Tento trik první budeš muset umět frontside pop showit a heel flip. Jak máte mít nohy na varial heel flip? Já osobně si dám nohy tak, že přední nohu si dám doprostřed taktičkou ven a zadní nohu asi nějak takhle. Pak už se jen odrazíte, zadní nohou kopete front pop, přední nohou kopete heel flip. Když se vám roztočí, vy dopadáte na šrouby a odjíždíte. Vypadá to takhle.